Možná se ještě vzpomínáte, já už ani sám nevím, jak je to přesně dlouho, když jsme slavně montovali vzduchový podvozek na první náš showcar, naše Audi TT. Je to pár let zpátky a těch vzduchových podvozků už v té době pár bylo, ale ještě ne tolik. A doba se strašně mění, protože potom vlastně krátce na to přišel David a namontoval podvozek trošku kontroverzním způsobem na Subaru Impreza. Říkám kontroverzním způsobem, protože spousta lidí považuje auto Subaru za auto, který patří někam na šotolinu, na rally a není to auto na show and shine, na snižování a vyfukování na vzduchovém podvozku. No a teďka s možná 1,5–2letým odstupem se přidal Kuba a Challenger. To je vlastně úplně teďka aktuální a sebou strhnul už vlastně dalšího našeho kolegu Petra, který se rozhodnul a už i objednal a už tady to máte předmnou, tady ty krabice, plus jedna malá, který je celý mozek výškově stavitelného, vzduchově stavitelného podvozku Airlift. To znamená, že do rodiny Escape 6 Showcars přibude další kára na vzduchovém podvozku a už opravdu v téhle době není důvod přemýšlet, jestli vzduchový podvozek jo nebo ne. Pokud chcete auto úplně vyfouknout na zem, tak na většinu modelů už se dělá kompletní sada, kterou vlastně jenom jednoduše vezmete tlumič, vyndáte z auta, namontujete tlumič s měchem od firmy Airlift Performance a ta přestavba na vzduchový podvozek už není zdaleka tak náročná, jak bývala dřív. Teďka prostě zapojíte tady konektor do autopilotu, nataháte vzduchové hadičky, akorát z řídící jednotky ke každému měchu a když to hodně zjednoduším, tak máte hotovo a můžete prostě auto vyfouknout na zem, zvednout, můžete jezdit vejš samozřejmě při zaparkovaném autě vyfouknout, je to už potom jenom na vás a je to takový trend, který se čím dál víc rozvíjí, čím dál víc zákazníků volí vzduchové podvozky a uvidíme do budoucna, kam až se dostaneme, kolik takových aut ještě buď my postavíme, nebo vy sami, naši zákazníci, se rozhodnete, že dáte na vzduchový podvozky. Takže všechny auto na vzduchu letos, sezona se blíží. Na poslední chvíli můžete udělat to rozhodnutí, že si postavíte auto, dáte si na ně spoiler, kola, podvozek, vzduchový podvozek, nebo jenom pružiny. A ještě to stíháte, protože je teprve konec února. Ale už je krásně, už je 16 stupňů dneska. Tady si vytahuji rukávy, protože je mi teplo. Takže si myslím, že vás všechny už to musí lákat a motivovat k tomu na těch autech konečně začít něco dělat. Takže nás sledujte naše sociální sítě, protože i z průběhu stavby na tohle široko uvidíte další videa, další záběry a možná se budete inspirovat, uvidíte, jak je to jednoduchý a uvidíte, že sami zvládnete montáž vzduchového podvozku i na vaše auto.